Oddělení otorinolaryngologie a chirurgie hlavy a krku nemocnice České Budějovice zajišťuje vyšetření a léčbu nemocí ústrojí sluchového a rovnovážného, chorob dýchacích a polikacích cest. Každoročně je zde hospitalizováno více jak 1200 pacientů, provedeme 1400 operací a v ambulanci je ošetřeno téměř 20 000 pacientů. Otorinolaryngologie je lékařský obor, který v posledních letech prošel velkým rozvojem. Dávno se již nejedná pouze o odstraňování krčních nosních mandlí nebo nosních polypů, ale otorinolaryngologie je v současné době moderním chirurgickým oborem. Naše oddělení zajišťuje od ušních operací s použitím mikroskopu přes endoskopické miniinvazivní výkony v oblasti nosu a vedlejších nosních dutin až po rozsáhlé onkologické resekční výkony u pacientů s nádory hlavy a krku. Rozmach tohoto odvětví je svázán s nejmodernějšími diagnostickými a zobrazovacími přístroji, které naše ORL oddělení používá. V souvislosti s pokroky vědy a především s rozvojem přístrojové techniky vznikla v otorinolaryngologii celá řada subspecializací. Velice složité a sofistikované jsou v současné době přístroje na vyšetřování poruch sluchu a poruch rovnováhy nebo na nastavování sluchadel u pacientů s nedoslýchavostí. ORL oddělení je vybaveno jak lůžkovou, tak i ambulantní částí. Na ambulanci provádíme vyšetření sluchu, dále onemocnění středního a zevního ucha, léčíme poruchy řeči, hlasu a poruchy sluchu, které se léčí nejčastěji prostřednictvím sluchadel. Dále zde diagnostikujeme poruchy spánku a chrápání. Máme zde dětskou ORL a rovněž onkologickou poradnu. Samozřejmostí je i poradna na onemocnění nosu a vedlejších nosních dutin. Naše ambulance jsou technicky moderně vybaveny. Vyšetření uší mikroskopem zlepšuje a zpřesňuje diagnostiku a zvyšuje bezpečnost prováděných drobných zákroků. Dále jsme vybaveni velkým množstvím moderních endoskopických zvětšovacích přístrojů. Jejichž použití umožňuje podrobně vyšetřit nos, nosohltan, hrtan i polikací cesty. Lůžková část našeho oddělení zajišťuje komplexní rozsah operací, které provádíme na moderně vybavených operačních sálech pro dospělé i děti. Oddělení úzce spolupracuje s ostatními obory při léčbě onemocnění hlavy a krku. Ve spolupráci s onkologickým oddělením zajišťujeme komplexní péči o nemocné se zhoubnými nádory v oblasti hlavy a krku. Na našem oddělení se snažíme poskytovat profesionální péči o dospělé i dětské pacienty v přátelském a vlídném prostředí. Péči orientovanou na preference a přání pacienta.